Vybral téma, o kterém jsme tady hovořili před několika lety, ale úplně se změnil obraz auditoria, takže původně převládali důchodci a nyní jich je tady již málo, ačkoliv tvoří stále větší podíl v populaci. Takže dnešní téma jsou reformy. Pojal jsem to takto, neboť o reformách se hovoří a bude hovořit a vždycky hovořilo. A mým cílem není tady nahustit do vás nějaké informace, ale přivést vás k hlubokému přemýšlení o smyslu a různých aspektech různých reforem, jejich podobnosti a rozdílnostech napříč staletími. Takže vždy si musíme uvědomit, pokud hovoříme o duševních poruchách, nakolik trpí společnost, nakolik jednotlivec. Musíme si položit otázku nebezpečnosti. Vždy, když hovoříme o nebezpečnosti, tak všichni se domnívají, že se jedná o nebezpečnost pro ostatní, kromě toho nemocného, ale musíme si uvědomit, že daleko častěji jsou nemocní nebezpeční sami sobě. Kdybychom paní Vopičkovou, která je 92 let a leží tady na geronto oddělení, vypustili podle jeho přání ven z pavilonu, tak by zabloudila a umrzla. Takže je nebezpečná sobě tím, že nedovede rozpoznat nebezpečí nebo ho nedovede správně vyhodnotit. Takže my tady máme asi 12% nemocných, kteří v průběhu hospitalizace někdy jsou zde nedobrovolně, byť třeba na jeden jediný den. To procento odpovídá procentu v západní Evropě, aby někdo nebyl tím překvapen. Čili dobrovolnost hospitalizace a dobrovolnost léčení, to je taky důležitá otázka, neboť existují země, kde je možné někomu nařídit hospitalizaci, ale nelze mu nařídit léčení, takže vlastně se mu zařizuje ubytování. V psychiatrickém ústavu nedává to žádný smysl, to je takový výdobytek, řekl bych, nové doby. Je potřeba si položit otázku, čím se rozhodujeme, protože nemocný se rozhoduje mozkem stejně jako zdravý, ale samozřejmě má asi právo na své rozhodnutí. Když si někdo zlomí nohu, tak se taky může rozhodnout, že se nebude léčit, ale nerozhoduje se tou zlomenou nohou. Jo, v tom je ten podstatný rozdíl. Pak si musíme položit otázku na veřejný zájem nebo veřejný nezájem v řadě oblastí, na otázku povinnosti se léčit nebo na právo se neléčit a být tedy nemocný, kdy někdy se určité projevy choroby pokládají za životní styl. V Kalifornii v 60. letech vždy bylo nutno doložit, že nejde jenom o životní styl, pokud někdo třeba bydlel v kanalizaci a cítil se být bohem současně. A k tomu je třeba dodat, že veřejnost chce od psychiatrie jenom dvě věci. Za prvé, abychom nikoho nezavírali a za druhé, abychom nikoho nevypouštěli. Pokud se jedná o jednotlivce, společnost a vztah povinnosti, tak si musíme položit otázku, nakolik má společnost vůči jednotlivci a je třeba to posuzovat zase s ohledem na určité diagnózy, například u závislostí na návykových látkách je to otázka zcela klíčová, nebo jakou má jednotlivec povinnost ke společnosti. Já jsem ještě vyrůstal v době, kdy se pokládalo za samozřejmé, že dospělý zdravý člověk pracuje. Dneska se to pokládá za velmi nesamozřejmé, dokonce si pamatuji na jednoho pacienta na klinice v 80. letech, který byl hospitalizován s podezřením
že trpí schizofrenií, protože tvrdil, že on pracovat nebude, odmítal cokoliv dělat s tím, že je dost jiných lidí, kteří pracují, takže je zbytečné, aby on také pracoval. Ukázalo se, že to není schizofrenie, ale že vlastně předběhl dobu, že to byl člověk, který už sám přišel na takovou ideu. Nakolik má jednotlivec povinnost k sám sobě, když se setkáváme s někým, kdo sám sebe ničí, musíme k tomu zaujmout nějaké stanovisko, a nakolik má společnost povinnost vůči společnosti. Tím mám na mysli, nakolik jsou ti, kteří odpovídají za rozvoj společnosti, nakolik je můžeme vést k odpovědnosti nebo na nich vymáhat, aby se skutečně starali o ty, kteří je zvolili. Potřeby. Potřeby, čili jaké potřeby můžeme brát v úvahu, čili je to klid a pořádek, pak si řekneme, co se tím rozumí, snaha odbřemenit rodinu nebo komunitu, když se jedná o nějakého nemocného, který může pro tu rodinu být zátěží. Samozřejmě, že pokud třeba starý člověk je zcela dezorientovaný a jeho mladší příbuzní musí chodit do práce nebo do školy, tak je velmi obtížné, jak se o něj starat. Když ho zamknou doma, tak bude křičet z okna, že ho někdo zavřel a bude působit jiné problémy, čili jako nemůžeme chtít od lidí, zvláště dnes, kdy rodiny jsou často dvoučlenné, aby se postarali o člověka, který trpí vážnou duševní poruchou. Pak je tady snaha zlepšit kvalitu života nemocného po sociální i zdravotní stránce. To je další cíl, kterého může být snaha dosáhnout. A pak je snaha mít pocit zásluh, pochválit se. To se týká těch, kteří organizují péči. To si ukážeme časem, co se tím myslí. A snaha obohatit se. Tady nemyslím nějaké parazitování na těch duševně nemocných, ale řekněme si rovnou, pokud se buduje nějaká instituce, stojí to peníze a ti, kteří ji budují, samozřejmě vyhrají výběrové řízení, tak z toho mají taky nějaký prospěch. A pokud se budovaly veliké instituce, mohl z toho být veliký prospěch, takže samozřejmě existovala korupce, aby ti jedinci, ty firmy získali zakázku a samozřejmě byla snaha, aby ty budovy byly co z nejnákladnějšího materiálu, aby prostě se cena vyšplhala hodně vysoko a ta firma, která získá tu zakázku, aby na tom hodně vydělala. Je to přirozené, jako pokud byste vlastnili takovou stavební firmu, tak byste asi také usilovali o lukrativní zakázku, zvláště když je to zakázka státní, kde mohou rozhodovat různé lobbystické skupiny. To je jenom tak na vysvětlení k tomu obohatit se. Cíle a možnosti nechat přežít, protože řada, jako první, protože řada našich nemocných, pokud jsou ponecháni sami sobě, tak nejsou schopni přežít sami. Zajistit jim pohodu, za druhé větší nárok, to znamená, aby ten život, který je nějak tedy organizován jim zvnější, aby byl přijatelnější, umožnit jim návrat do společnosti, případně pokud to přichází v úvahu, což dnes v našich podmínkách přichází v úvahu velmi často. Možná si k tomu ještě něco řekneme. A potom je tady snaha samozřejmě léčit, zmírnit potíže a vyléčit. To je záležitost, která se zdá být samozřejmá, ani zdaleka není samozřejmá, neboť účinné prostředky na léčení duševních poruch jsou známy až z 20. století a účinné léky, tedy psychofarmaka, jsou známa od toho roku, kdy jsem se narodil, čili když se na mě podíváte, tak si musíte uvědomit, že to je poměrně nedávno. Takže
Co je to reforma? To je nějaká organizovaná chtěná změna systému nebo struktury, takhle si to definujeme, abychom věděli, o čem hovoříme. Zamysleme se nad tím, komu prospívá, protože většina reform je jaksi míněna dobře. Otázka je, pro koho je to dobře, nemusí to být vždycky pro každého. Vždy jsou ti, kteří tou reformou ztratí, ti poražení. Jaké jsou náklady té reformy? Ty nemusí být jenom finanční, ale jiné. A jaká je efektivita? To znamená, zda ty náklady nejsou neúměrné tomu, čeho je reformou dosaženo. Tak, ideologie, tu definici si nebudeme říkat, ale je to důležitý pojem, protože většina reform vzniká pod tlakem ideologie, tedy nějakého souboru představ o tom, jak by společnost měla fungovat. Takže historicky taková koncepce duševní poruchy byla taková, že se jedná o posedlost zlou mocí už od starověku, ba i pravěku, neboť i ty národy žijící na úrovni doby kamenné mají, tam se vyskytují také duševní poruchy a i oni mají nějakou představu o tom, jak ta duševní porucha vzniká. A nebo je to boží trest za nemravnost. Do dneška, zejména v protestantských zemích, je takový pohled u veřejnosti, že někdo tedy se nechoval řádně a byl za to potrestán duševní poruchou. Tak, čili toto nelze nazvat ideologií, představa o posedlosti zlou mocí, je to taková intuitivní představa. Tady jsem si dovolil připomenout jaksi knihu profesora Slabého, teologa, který vydal v 90. letech knížku o léčení duševních poruch a podle jeho názoru duševní poruchy u nás tedy vlastně ji vydal v Čechách, že duševní poruchy jsou božím trestem za bezbožnost a nemravnost. Čili nevím, jaký trest by byl přiměřený pro autora takové knihy, neboť řada nemocných patrně pod vlivem těchto myšlenek, ono to vyšlo v malém nákladu, takže ty škody nebudou veliké, by mohla tedy jaksi utrpět. Toto je obrázek, který jsem vyfotografoval v jednom belgickém muzeu, kde bylo napsáno, že Rusové na Sibiři jako tancují, tak nejsou to Rusové, jsou to nějaké východosibiřské národy. Je to ze 17. století, kdy tedy oni zahánějí zlého ducha pomocí bubnování, jo? Čili představa, že vyženou z nemocného zlého ducha. Jaksi středověk daleko nepokročil. Tady vidíte vyhánění zlého ducha, je to ze 13. století, ale ten náležitý proces vyhánění zlých duchů z těla byl kodifikován až ve století 16. přímo papežem, aby bylo jasno do té doby, jak si duchovní tápali, jak mají vyhánět zlého ducha. Až pak tomu byl dán řád, řekli bychom taková mapa, jak se má postupovat správně. A dodnes se takové věci provádějí v takzvaných rozvinutých zemích. Občas jaksi dojde k nějakému skandálu, když se to provalí, skončí to sebevraždou nebo podobně. Tady ukazuji, jaká byla teda praxe. Toto je teda již v novověku. Jedná se o klášter ve městě Haarlem, kde když u toho kláštera postavili jaksi chorobinec pro pocestné nemocné a zvláštní tedy zařízení pro nemocné malomocenstvím, tak postavili také cely pro šílence jako takovou, řekněme, záležitost pro tu komunitu toho města Haarlem. Tady to je dokonce z 15. století, kdy je to teda zase z Nizozemí,
štítová deska, asi 1,5 krát metr veliká, kde vidíte ty strážce, tady ti duševně nemocní, jak si žebrají od kolem jdoucích jídlo, že byli odkázáni na to, co jim kdo dá, jo, byli zavíráni z toho důvodu, jak jsme si tam ukazovali na tom původním schématu, protože působili veřejné pohoršení, čili což byli za to jako potrestáni a byli zavíráni do vězení nebo do specializovaných zařízení, které měly charakter vězení. Teď se tady hodně hovoří o muslimském vyznání, takže já bych to poněkud relativizoval. Tohleto je škola z univerzita z města Edirne, což bylo v 15. století hlavní město Osmanské říše a bylo to postaveno za císaře Bajezida II. A tady tedy byla církevní škola v této části, ale tady sídlila psychiatrická nemocnice, protože ta univerzita se specializovala na duševní choroby a tady byla škola, lékařská univerzita zase zaměřená na duševní choroby. A vidíte, že navzdory tomu, že islám zakazuje jaksi zobrazovat jaksi přírodní artefakty, tak oni na to jaksi nedbali a po dobu asi 100 let tam fungovala péče na daleko vyšší úrovni než ve střední a západní Evropě a to proto, než by na to jaksi přišli sami, ale oni byli vlastně dědici Byzance, kdy ty znalosti jaksi byzantské od řeckých lékařů převzali učenci arabští a blízkovýchodní a jaksi touto tradicí se to přeneslo, i když už jaksi vládl islám. Ta úroveň se neudržela dlouho, to tady říkám záměrně, neboť přestala se dělat výběrová řízení a učitelem univerzity se automaticky stával syn učitele univerzity. Také studenti nebyli vybíráni podle talentu, ale na různá doporučení, což samozřejmě potom vede k zhoršení kvality. A studenti tam dostávali stipendium, to studium bylo 2leté, dělali se tam pokusy na zvířatech, pokusy s rostlinami, s jedy a podobně, čili bylo to vysokou úroveň a pak začal převládat islám, to znamená, že bylo zakázáno zobrazování a docházelo tam k tomu, že se přešlo na memorování klasiků, čili jako po 100 letech zhruba tento systém skončil. Léčilo se tam humánně, mimo jiné muzikoterapií. Tak. A toto je z doby pozdější, to je z 18. století, čili tady vidíte ze sbírky doktora Ghisléna nebo profesora Ghisléna, Belgičana, slavného psychiatra 19. století. On začal sbírat takové artefakty, čili takto duševně nemocní ověšení zámky a spoutáni, jak si pobývali v případě toho města Gent či Chent, pobývali ve sklepení místního hradu. Toto je ukázka, čili my si tady ukazujeme dobu, kdy ti nemocní byli v uvozovkách hospitalizováni nebo internováni pouze proto, aby nebudili veřejné pohoršení. Čili to byl jediný smysl té hospitalizace, nebo taky ulevili vyčerpané rodině. Toto je jaksi obrázek z blázince v Anglii, z takzvaného Bedlamu, čili ústavu Marie Betlémské, který tedy byl známý smradem a nepořádkem a jak vidíte, tak ty nemocní se vzájemně vyrušovali a bylo to tam dosti příšerné. Samozřejmě o lékařské péči se nedá hovořit. Proč tady ukazuji
Jacquesa Rousseaua, no, protože on v 18. století patřil k těm významným postavám, filozofům, kteří se velmi podíleli na změně postoje k člověku, na to, jak má být s člověkem zacházeno a podobně. On sám tedy nešel příliš příkladem, všech svých 5 dětí dal do veřejného zařízení, kde byla 95% úmrtnost. Ale jak si v teorii vynikl, takže jeho díla jsou uznávána dodnes, patří k nejvýznamnějším postavám francouzské historie. Tohle vidíte, že je dílo Společenská smlouva, kde tedy popisuje vztah tedy společnosti a jednotlivce, jak má být organizován, jak má být založen. Z jeho učení v podstatě bylo základem pro myšlenky Velké francouzské revoluce. Pokud tady někdo je historik, ať promine velmi zkratkovité vysvětlování. Čili tady vidíme Vincenza Chiaruggiho, to byl lékař z Florencie, který jako první razil myšlenku, že duševně nemocní nemají být jaksi týráni a poutáni. Máme tady jeho učebnici přeloženou do němčiny a jediné obrázky, které v té učebnici jsou obrázky, jak tedy poutati nemocné různými pouty, jo? Aby bylo jasno. Čili ty deklarace někdy narážely na praxi, kdy byl problém, jak tedy jednat s těmi, kteří se chovali agresivně. A toto je Philippe Pinel, což byl nejenom význačný lékař a Francouzi ho pokládají za zakladatele francouzské psychiatrie, a byla to také významná politická osobnost. On se podílel na Velké francouzské revoluci a jak si využil přílivu nových myšlenek pro to, aby reformoval psychiatrickou péči v tom smyslu, že zejména zdůrazňoval snímání okovů duševně nemocným. Ale je třeba to chápat také v tom smyslu, že těmi okovy byly míněny i postoje veřejnosti k duševně nemocným, to, co tedy duševně nemocné tížilo. Tady vidíme takzvanou věž bláznů, která stojí ve Vídni z roku 1784 a už v době své stavby byla kritizována pro koncepční zastaralost, neboť má naprosto jasný charakter vězení. Jo? Je to vězeňské zařízení, za každým oknem měl být jeden pacient, zpravidla tam byly 2, protože všechny ústavy psychiatrické nebo pro duševně nemocné byly neustále přeplněny. V podstatě jsou dodnes, i když se změnila struktura nemocných a důvody hospitalizace. Takže ten ústav tam fungoval v této budově asi 5 let. Dneska tam sídlí Přírodovědná fakulta ve Vídni. I u nás, jak si se zasloužil císař František Josef II. O vybudování veřejných institucí, jako byly chorobinec, jo, dneska bychom řekli léčebna dlouhodobě nemocných, jako byl nalezinec, to jest pro nalezené děti, veřejné porodnice, jako byla teda všeobecná nemocnice, která teda nebyla ve správě církve, ale byla tedy státní. A i tedy blázinec, jak se tomu říkalo až do 80. let 19. století. Ten blázinec sice sídlil vedle nemocnice, ale byl pokládán za takzvaný ústav humanitní, dnes bychom řekli sociální zařízení. Je tomu tak proto, že přestože na začátku ne, ale později byli v čele toho ústavu lékaři, nebo ti, kteří odpovídali za jeho kvalitu. Přesto tam k žádnému léčení nemohlo docházet, protože proto neexistovaly vhodné podmínky. Úmrtnost byla asi 30% za rok, jo, zemřelo 30% nemocných.
No a teď si nepamatuju to přesné číslo, ale asi 30% jich bylo propuštěno, vyléčeno, což je úžasný výsledek, když se podíváme na ty diagnózy jako idiocie a podobně. A zatímco na konci 19. století bylo propouštěno vyléčených jenom 5% pacientů. Jo, tak jak je to možné, že jo? Položme si otázku, jak je možné, že v 18. století propustili vyléčených 30% a v 19. o 100 let později už jenom 5%. Že? Má někdo nějaký nápad, myšlenku, jak to vysvětlit? No, zjevně se stydíte, všichni víte, jak to je. No, změnila se kritéria, to je jednoduché, že? Čili kritéria se zásadně zpřísnila, takže za vyléčeného byli pokládáni ti, kteří byli opravdu vyléčeni. Tak, nebo jejich stav se tedy dramaticky zlepšil. Tady pak vidíme, jak vypadala praxe, že i po celá léta byli nemocní jaksi připoutáni. Pokud nebyli v péči zařízení a onemocnění bylo závažné, nějaká závažná psychóza, vidíte, že tady děti prostě na toho nemocného házejí kameny a podobně, byl předmětem jaksi posměchu a putoval od vesnice k vesnice a žebral. Věřím, že jste všichni četli Babičku Boženy Němcové, kde se vyskytuje postava Viktorky, což byla skutečná postava, jmenovala se Viktorie Židů, ale na rozdíl od onoho románu nebyla zabita bleskem, ale zemřela ve vysokém věku. Trpěla schizofrenií, je to zcela krásně popsáno v té knize, i když se tehdy domnívali, no jak si od vesničanů nemůže nikdo očekávat, že budou uvažovat o změnách v dopaminergním systému receptorovém, čili dospěli k závěru, že byla uhrnuta černým myslivcem. Takže jak si žebrala, jak víte z té knihy, a lidé jí dávali jídlo, aby tedy nezemřela hlady. Čili to byla taková alternativa, řekněme, jo? Na venkově to vypadalo běžně takto. A toto už je pokroková metoda, kterou vynalezl zakladatel americké psychiatrie Benjamin Rush. Jo? Je to uklidňovací křeslo. Jo, pro nemocného, který je neklidný, tak je takhle jaksi uklidněn tímto způsobem. Je potřeba si uvědomit, že neexistovalo mnoho prostředků, jak tedy sklidnit nemocné, neexistovala psychofarmaka a jak si na vlídné slovo ne každý nemocný reaguje, takže se sklidní. Hovořil jsem tedy o humanismu, o svícenství, kdy dochází tedy k humanizaci, je to tedy pod vlivem myšlenek, taky to souvisí samozřejmě s rozvojem nejenom přírodních, ale i společenských věd. Uplatňuje se takzvané morální léčení, si řekneme, co to je za chvíli. A režim, čili zaměstnávání, které má vést k resocializaci. Jo, čili už je snaha s těmi nemocnými něco dělat, nejenom je prostě držet v ústavu. A ty ústavy byly už vnímány jako služba veřejnosti, jaksi v tom pravém slova smyslu, nejenom tedy potlačování. Tohle je obrázek z Belgie, z Gentu, kde je tedy veliký psychiatrický ústav, který tedy funguje už jenom z části. A toto je refektář, tedy jídelna. Vidíte, že nemocní jedli společně ve velkých sálech, také se spalo společně ve velkých sálech a tak dále. A to z toho důvodu, že to vytvářelo tlak na jaksi společenské chování těch nemocných, že byli tlačeni k tomu, aby se chovali jako ostatní. Byla představa, že to pomůže jejich návratu do společnosti a ta představa není úplně nesmyslná, to si řekněme navenek. Čili
k té režimové léčbě, k tomu morálnímu léčení samozřejmě patřily bohoslužby a samozřejmě také práce. Jo, tohle to jsou pradláci, to je těžká práce, praní, tady vidíte pračky, že jo, bubnové, rotační, těžká práce pro muže. Všichni nemocní v ústavech, kteří byli schopni pracovat, museli pracovat, pokud nebyli platící. Ale protože duševní porucha snižuje schopnost získávat si prostředky k živobytí, tak velká část našich nemocných jest nemajetných. No a pokud byly z majetné rodiny, tak i té majetné rodině po čase došla trpělivost a přestali platit nebo se snažili se vyhnout placení za péči. Teď takový citát. A tak ježto den učí den již jasněji prohlédli správcové států k fyzickému zachování a podporování blaha národa, musí být lékařství učiněno zájmem veřejným tak, aby lékařství kladouci za cíl zdraví a fyzickou dokonalost celého národa a přisvojující autoritu i výkonnou veřejnou moc dokázalo to, oč by marně pokoušeli se rozptýlené snahy jednotlivců. Tak kdo to asi napsal? Zkuste si tipnout. Že byl Lenin. Jo, čili myšlenka také protknutá humanismem z začátku 19. století. Ve Vratislavi založil Jan Evangelista Purkyně první fyziologický ústav na světě. Tak. Jaká byla indikace k péči? Péče byla většinou bezplatná, protože nejméně 2/3 nemocných nebyla schopna platit a byla potřeba se o ně pečovat a byla veřejná snaha pečovat duševně nemocné. Jo? To ať už stát byl královstvím nebo republikou nebo císařstvím, tak všude v rámci jakési modernizace společnosti vznikala veřejná zařízení pro také nemocné, pro sociální potřeby různé a podobně. Nevím, jestli bychom dnes přežili takovou hospitalizaci, protože ta kvalita samozřejmě nebyla vysoká, ale odpovídalo to tehdejším možnostem a standardům. Indikace se postupně rozšiřuje na osoby méně nebezpečné, protože také pobyt byl snesitelnější v těch ústavech. Stále se péče humanizuje, už ne všichni opatrovníci jsou negramotní nutně a někteří tam vydrží i více než 1 rok jako zaměstnanci v tom ústavu za ty peníze. Tady kolem poloviny 19. století se vynozuje široce popularizovaná zásada non-restraint, jako že se nemají omezovat nemocní Johna Connollyho a k tomu se hlásili prakticky všichni od poloviny 19. století. A teď musím říci, že v tom je zase kousek pokrytectví, protože když se podíváme na ty ročenky, například z Ústavu Kosmonovského z roku 1899, tak se tam dočtete, že samozřejmě nemocní nejsou omezováni a pak se dočtete dále v textu, že jaksi v izolaci bylo 69 v loni, připoutáno k lůžku bylo 128 a tak dále a tak dále. Jo, čili jako jedna věc je zásada, druhá věc je praxe. Je potřeba si uvědomit, že v 19. století mezi duševní poruchy patřila vzteklina, která samozřejmě je smrtelná, vždycky epilepsie, samozřejmě do doby, než teda existovalo očkování proti vzteklině, retardovaní, dementní, syfilitici, alkoholici a tak dále. Přičemž zajímavé je, že tehdejší odborníci shodovali na tom, že tam nepatří mentálně retardovaní a alkoholici. Jo, do ústavu alkoholici, protože tedy
že tedy narušovali řád ústavu, neexistovalo žádné systematické léčení závislosti na alkoholu, takže se tam dostávaly depravované osoby, které kradly, parazitovaly a podobně, terorizovaly ostatní nemocné. Tady jsem si dovolil citát ze zprávy o královských českých zemských ústavech pro choromyslné. Mezi charakteristické znaky našeho ku konci se schylujícímu století přináleží bez odporu zvýšená starost o nuzné vůbec. Ve všech kulturních státech jeví se čím dále, tím více snaha čistou humanitou protchnutá nemocným věnovati ústavy všemi vymoženostmi moderní techniky a skvělým vnitřním zařízením opatřené a staré ku ošetřování nemocných sloužící budovy nahraditi novými velkolepými stavbami byla takřka paláci. Miliony peněz věnují se k tomu účelu, by se pomocí všech vědeckých pomůcek mohlo čelit i chorobným pochodům v lidském těle. Jo, čili to nebyla prázdná deklarace, budování ústavů, včetně pro ústavu pro duševně nemocné, byla věnována velká pozornost za rakousko-uherské totality, stejně tak jako v ostatních zemích západní Evropy. Tyto tendence samozřejmě v Rakousku-Uhersku se týkají jenom severozápadu Rakouska-Uherska, v té uherské části těch ústavů je naprosté minimum a většinou jsou charitativní nebo z darů. Jo, nejsou financovány z veřejných prostředků, jako v té severozápadní části Rakouska-Uherska. A tady vidíte, že Franz Josef I. věnoval tady zámek v Hardheimu pro péči o mentálně retardované, že, slepé idioty, kreteny, jak tady je popsáno, jo, na té desce, která je v tom ústavu. Aby bylo zřejmé, že byla velká snaha zvýšit i popularitu těch, kteří vládli mimo jiné také takovou velkorysou pomocí. Pokládali to za součást svých povinností. Existovaly i jiné ideologické aspekty. Jeden z nich byla představa, že příčinou duševních chorob začasté jest onanie. Čili zde vidíte tedy prostředky, je zřejmé pro jaké pohlaví asi, k zabránění onanii a tím k zabránění tedy vzniku duševních poruch. No a protože úřední šiml jaksi je dokonalý, tak v době, kdy už se na onanii nevěřilo jako na příčinu duševních poruch v 90. letech 19. století, tak v těch výkazech z psychiatrických ústavů ta kolonka stále figurovala, jo? Kolik ústavů, kolik pacientů je tam v důsledku onanie. Takže totalita rakousko-uherská se zabývala plánováním služeb a výdajů, dokonalou systemizací, čili existovala spádovost. Jo, obvodní lékaři byli zavedeni, nikoli když se na to vždycky ptám, tak oni říkali, no to zavedli komunisti, jo, tak to zavedli komunisti v roce 1888. A to proto, že jaksi císař a jeho poradci dospěli k závěru, že je třeba lékařům ukládat nějaké povinnosti, tak aby jaksi byla péče o komunitu zajištěna. Tak, stát se hlásil ke své odpovědnosti, nehovořilo se o neviditelné ruce trhu, byla zkoumána efektivita, byly vydávány statistické ročenky, kde se zkoumalo teda, jak se nakládá s těmi prostředky. Samozřejmě boj o peníze byl velmi tvrdý, že jo? Takže existují zápisy o tom, jak v parlamentu bylo předmětem dvouhodinové kritiky poslanců to, že ředitel ústavu Dobzanského žádal, aby z veřejných prostředků byl zaplacen stejnokroj pro Kočího, který pracoval v tom ústavu. Takže vývoj byl kontinuální od Rakousko-Uherska až po normalizaci. Tady vidíte z roku 1900 knihu příjmů, aby bylo jasno, takže vidíte, že
celkový počet nemocných 1268, z toho zdarma 740. No a potom tady byli někteří, kteří tedy platit měli, ale neplatili z různých důvodů, se to nepodařilo vymáhat. V první ošetřovací třídě 17 nemocných, v druhé 110, jo? Čili většina byla na tom standardu té třetí třídy. Tady, kde jsme, tak to je tady v okolí ty pavilony, toto je tedy z ústavu pražského, kde dneska je klinika, jo, psychiatrická. Tato část se nazývala část sanatorní, to byla část pro platící nemocné a bylo předmětem kritiky řady lékařů, že ta sanatorní část vůbec existuje, že existuje taková jaksi nesolidarita mezi těmi nemocnými. No a tady vidíte v tom Rakousku-Uhersku v anketě z roku 1904 se ptají, jestli se vůbec mají zřídit nějaké soukromé ústavy, jestli to je přípustné, aby ústav byl soukromý, jo? Tak pro zajímavost. Tady vidíme prvního ředitele našeho ústavu v Bohnicích, doktora Hrašeho, který si stěžuje na přeplněnost ústavů, že ten ústav byl postaven pro 1440 lůžek, mimo tedy tu sanatorní část, neboli oddělení třídní. A nicméně měl 2018 nemocných. V roce 1938 dokonce tady bylo 2600 nemocných. Jo, čili tady píše, že ty poměry jsou strašný v tom Rakousku-Uhersku. To ještě nevěděl, že až ve svých 81 letech napíše knihu o organizaci psychiatrické péče, tak bude se slzou v oku vzpomínat na Rakousko-Uhersko, protože za první republiky se ta péče výrazně zhoršila. Hodně se šetřilo, seškrtaly se výdaje, zredukovaly se počty personálu a tak dále. Toto je paní Dorota Linde Dix, učitelka, která byla reformátorkou americké psychiatrické péče nebo péče o duševně nemocné, protože ten pojem psychiatrie se rozšířil až v druhé polovině 19. století. A ta prostě bojovala za to, aby se nemocní z vězení dostali do nemocnic a dosáhla toho, že bylo vybudováno velké množství státních psychiatrických ústavů. Toto je doktor Kirkbride, který, jak tehdy bylo obvyklé, když se mu nepodařilo sehnat peníze na soukromou praxi a nezaměstnali ho ani na interně, ani na gynekologii, dokonce ani na chirurgii, takže ze zoufalství se dal na psychiatrii. Jo, to bylo to nejhorší, co mohlo lékaře potkat, že skončil jako lékař na psychiatrii, jaksi výsledek naprosté bídy, jo, protože jaksi výsledky terapeutické se blížily nule a tudíž také společenská prestiž povolání byla na velmi nízké úrovni. Jo. Čili nicméně jemu se tam zalíbilo, takže tam zůstal ke svému vlastnímu překvapení a napsal takzvaný Kirkbrideův základní plán. Ta kniha se jmenuje O stavbě, organizaci a všeobecném uspořádání nemocnic pro šílence s poznámkami o šílenství a jeho léčení. Jo. Všimněte si, všechny knihy v té době ze 3/4 se zabývaly organizací péče duševně nemocné a z 1/4 diagnostikou a léčením. No, protože ta organizace se dala docela dobře jak si vymyslet a naplánovat. O diagnostice toho mnoho nevěděli a léčení neexistovalo prakticky nějaké účinné. Dnes je tomu naopak, dnes o organizaci psychiatrické péče v těch učebnicích se nedočtete nic. Jo. Tak. Zdůrazňoval, že budovy nejsou to nejdůležitější, ale duch, který v nich vládne, stále zlepšování kvality. A existují takzvané Kirkbrideovy nemocnice, které byly budovány po celých Spojených státech, Kanadě a Austrálii a které byly velmi rozsáhlé. Ta
měla nakonec přes 10 000 pacientů, což jistě uznáme, že není právě málo. Ty nemocnice vypadaly jinak než v Evropě. Většina z nich dnes je zavřených, mnohé jsou zbourané, některé jaksi slouží jinému účelu. Čili vidíte zase, byly to státní nemocnice za státní peníze, každý jednotlivý stát té unie, aby jak si imponoval, jak se stará o své občany, tak vybudoval mimo jiné také ústav a do závorky si dejme, že to byla velmi krásná veřejná zakázka pro soukromou stavební firmu a nejenom stavební. Tak, jak se to ovšem vyvinulo za 100 let, že jo? Tak ty nemocnice začaly stavět v druhé polovině 19. století a na začátku 20. už se jich stavilo málo. My jsme tady v Bohnicích z roku 1905 druhá nejnovější nemocnice v České republice, aby bylo jasno. Jo? Tak co se stalo? Stalo se, že se změnil zásadně standard ubytovací, jo, že se zvýšily nároky na kvalitu poskytované péče, pokud se teda jedná o ten ubytovací standard, jo, čili jaksi nějaké 20lůžkové pokoje a podobné věci již na začátku 20. století byly vnímány jako něco nepatřičného. A navíc samozřejmě, když se ten ústav stavěl, tak se na to dalo spoustu prachu, protože ta firma, co to stavěla, si vymohla od těch svých lobbystů, že se to bude stavět draho. No a pak už do toho nikdo nechtěl investovat, jak už to tak bývá. Jo? To znamená, že docházelo chátrání a tento proces probíhal v celé západní Evropě, v severní i jižní Americe, v těch státech, tedy, které byly kulturně, hospodářsky vyvinuté. Takže rostla přeplněnost, zanedbanost a po těch 100 letech ty ústavy už vypadaly hrozně, takže byla snaha s tím něco dělat, jak se k tomu dostaneme. Ještě citace profesora Hinka Pelce, který byl potom popraven jako za druhé světové války pro odboj. Obecně se v dnešní době připouští, že hospodářské problémy jsou v popředí zájmu veřejnosti. Má-li lidstvo dojíti většího uspokojení, je třeba nejen, aby se hojně vyrábělo, nýbrž také, aby se do rukou nejširších vrstev dostaly prostředky potřebné k ukojení nejnutnějších potřeb, ba docela v určité míře blahobytu. Právě tak závažným problémem jako výroba statků je tedy také jejich distribuce. Jinde ještě říkal, už jsem, jo, tady, ano, že ten ohled by měl že by měl být brát v úvahu tedy nejen altruistický pohled, ale také sobecký. Jo, zamysleme se nad tím, že i sobecké důvody nás musí někdy vést k altruistickému chování. Tak. O nevyhnutelných reformách se tedy hovoří od počátku, kdy se vůbec jaksi někdo staral o veřejné věci, protože od počátku byly ty ústavy pokládány za velmi špatné a od počátku samozřejmě neodpovídaly nárokům a představám. Nebudu tady zdůvodňovat proč, je to prostě obecný problém. Čili máme tady nejstarší knihu o reformě z roku 1871 v angličtině, možná, že tady máme něco i staršího, která tvrdí, že reforma je naprosto nevyhnutelná a má na mysli takzvanou heterofamiliární péči, kdy se teda zřejmě inspirují péčí o sirotky, protože na konci 19. století ještě byla úmrtnost v siročincích přes 90%. Jo. Dokonce v Petrohradu 98% například. Jo. Čili ty děti, které se tam dostaly, tak to byla taková forma eutanázie, skoro bych řekl. Nevím, jestli tam patří to slovo že na začátku. Má to taková napůl vražda. Čili pokud se ty děti dostaly do rodin, no tak ty rodiny je zneužívaly, ale to procento přežití a slušného fungování bylo mnohem vyšší. Jo.
takže je brali rodiny jako levnou pracovní sílu, kdy oni tam posluhovali, pracovali na poli zadarmo. Někdy se podařilo jim brzo utírat toho svěřence, pak si teda řekli o dalšího. Že? A nicméně ta péče se osvědčila, byla pokládána za lepší a levnější, že to stojí méně peněz než speciální ústav. Takže se tedy ti duševně nemocní mají tedy dát do rodin cizích, které se o ně budou starat. S tím, že jak si dojde k lepší resocializaci, že tam vzniknou takové osobní vztahy. Myšlenka je to velmi dobrá, ale není to tak jednoduché, jak si ukážeme. No, tady asi, no, to jsem netušil. Tady je ono město Gíl, který má asi 30 000 obyvatel, kde se ta heterofamiliární péče prosazovala a to v rámci kultu svaté Dymfny, což teda je svatá, možná netušíte, že duševně nemocní a také psychiatři a také migranti, týrané ženy a tak dále mají svoji patronku společnou a tou je svatá Dymfna. Takže ten kult svaté Dymfny sídlí v onom Gílu, kde právě existovaly, kde byly stovky nemocných, dneska jsou jich desítky, ale byly jich tam stovky nemocných, kteří žili v těch rodinách a pracovali většinou v zemědělství. Je to severovýchod zemědělský, teda severovýchod Belgie. A teď záleží na tom, jestli se někdo chopí té myšlenky, nějaká osobnost, tak v Německu se našel doktor Alt, který prosazoval heterofamiliární péči a začal s tím, vidíte, na konci 90. let a za pouhých, kolik to je, 10 let se mu podařilo dosáhnout vybudování několika kolonií pro péči o duševně nemocné, pro tu familiární péči. Byly kolonie, kde jako jsou SOS vesničky, něco podobného, SOS vesničky pro osoby s duševními poruchami. No a ten člověk, který nám v tomto sále o tom kdysi tady přednášel, tak tady mimo jiné nám ukázal takovou tabulku, že zjistili, že v Japonsku ta péče se prováděla už v roce 1068, v Německu v 18. století a v Belgii je doložena nejméně od 16. století. V řadě dalších zemí se o to pokoušeli. A i v českých zemích byla taková představa, že nebude třeba již dále budovat drahých ústavů, kupovat pozemky pro jejich stavbu, neboť veškerá péče v budoucnosti bude zajištěna formou heterofamiliární péče. Že jo? Taková byla představa rakousko-uherských úředníků. Když se stavil tento ústav, to ani tady asi skoro nikdo neví, možná, tak ty domky, které tady byly stavěny pro zaměstnance, tak u mnohých se předpokládalo, že tam budou právě bydlet ty duševně nemocní, tady z toho ústavu, že si je ti ošetřovatelé vezmou domů. Jo, nestalo se tak, prostě v českých zemích se tyto věci nějak nedaří. No, můžeme se nad tím zamyslet. Tak, takže to jsem chtěl vyškrtnout tohleto, no. Takže tohle pracovali tam v zemědělské výrobě do dneška, teda pracují hlavně v zemědělství ti nemocní. A nyní máme další teda zajímavou ideologii, kult čisté rasy. Jo. Vidíme, kam Němci dospěli za pouhých asi 80 nebo 90 let od kultu čisté rasy ke kultu přijímání migrantů, pokud možno kulturně co nejvzdálenějších. Že? Čili zajímavé taky, jak některé národy podléhají snáze indoktrinaci. Jak mi řekla jedna Ruska, my Rusové my Němci jsme jako ovce. Jedna Němka mi to řekla v Rusku, teď jsem to úplně poplet, studovala v Rusku. Takže eugenika je učení o tom, jak zlepšovat kvalitu lidské rasy v uvozovkách.
A ta eugenika se posléze změnila v prostředí Německa již po roce 1933 v rasovou hygienu. Jo, a jakmile nastoupil k moci Hitler, tak katedry rasové hygieny na německých univerzitách vyrůstaly jako houby po dešti. Jo, a mnoho jaksi politicky velmi aktivních lékařů se snažilo budovat tyto ústavy, kde by teoreticky jaksi zkoumali možnosti rasové hygieny. Samozřejmě panské rasy německé, ale i dalších. A jedna z myšlenek byla sterilizace a eutanázie. Jo. Ovšem ta eutanázie, ten smysl toho slova byl trošku jiný, neboť byla představa, že duševně nemocní nebo lidé mentálně retardovaní a podobně, že nemají hodnotu, že ten jejich život nemá hodnotu, takže když budou zbaveni života, takže to vlastně pro ně je dobře, že se nebudou už trápit. Tak, tady vidíte samozřejmě tehdy velmi rozvinutou. Musíme si uvědomit, že Německo bylo čelnou zemí světové vědy, kultury, průmyslu, že do první světové války nejvíce vědeckých prací vycházelo v němčině a že oni také byli na čele v budování systému propagandy. Takže tady vidíme, jak vypadá ta propaganda, že tady je rodina, která má 2 děti, paní má v ruce hrábě, to znamená, že pracuje, tady pán kouří, to znamená, že nepracuje, děti mají více, tak jak to může dopadnout? Polovina rodiny takových, polovina onakých, všimněte si té schematičnosti, za 30 let už bude těch pracujících jenom 33% a za 120 let už bude pracovat jenom 6% a ostatní budou kouřit a flákat se a množit se. Jo? Taková byla představa. A tady je ukázáno, že tento člověk, jehož život není hodnotný, za celý život stojí 60 000 říšských marek. Jo? To si každý umí představit, co by se za to dalo všechno koupit. Tady je vidět, že v přírodě to přece je tak, že ti slabí jedinci jaksi podléhají a je potřeba se jich zbavovat. Tady je jaksi podobná teze ukázána, jak teda bude přibývat i těch osob. Tady je někdo středně či těžce mentálně retardovaný vyobrazen a vedle ní skokan o tyči jako prototyp zdravého německého muže. Jo, že těch skokanů o tyči bude tak málo, že budou sotva k spočítání a idiotů bude 96%. Jo. Když vám něco takového ukazují každý den, tak o tom přestanete přemýšlet. Byť se domníváte, že s vaším vzděláním vás přece nikdo neoblafne. Šťastná německá rodina, tady německý dělník a musíme si uvědomit, že Hitler vyhrál volby s heslem Volte dělníka Hitlera. Jo? A Goebbels si do svých poznámek zapsal, jak se jim úžasně podařilo vyfouknout dělnictvo komunistům. Takže tady dělník německý jaksi úpí pod vahou parazitů a idiotů a tady v pozadí nenáhodou je zámek, neboť zámky byly využívány pro péči o osoby s různým postižením. No a uznáte, že je potřeba s tím něco dělat, takhle to být nemůže dále. Toto je zvlášť pěkný obrázek, neboť toto jsou dívky ze slepecké školy, které se po slepu učí tady genetiku a učí se rozeznávat hmatem rasy, že jo? Aby, když teda nevidí, aby náhodou z nějaký černoch třeba. Jo, čili přitom to byli slepí a hluší byli sterilizováni, jo? A hluchoněmí. Sterilizace byla propagována jako velmi účinná, levná metoda, bylo vyčísleno do posledního feniku, za kolik se to dá pořídit. Nebylo to jenom Německo, byla to taky Velká Británie, skandinávské země, všechny, ve kterých se prováděly sterilizace.
abychom si nedělali nějaké iluze. Nevím, jak v Dánsku, ale mám ověřeno, že v Norsku, Švédsku a Finsku se prováděly sterilizace až do 70. let minulého století. A toto jsou Spojené státy, kde byla sterilizace uzákoněna v 27 státech Unie a ve 4 státech to bylo součástí trestu. Takže někdo mohl být soudem, mohl být soudní rozhodnutí, že bude sterilizován. Pachatel trestného činu. No a toto jsou už jaksi moudré hlavy a sympatičtí organizátoři nového pořádku. Filip Buller, tady dole doktor Brandt, kteří v této nenápadné vládní vile zorganizovali systém takzvané eutanázie, která končila tímto způsobem. V letech 1940 až 1941 zavraždili kysličníkem uhelnatým 70 236 osob s duševními poruchami. To byla takzvaná organizovaná část eutanázie T4 a pak následovaly a současně probíhaly další formy tedy likvidace duševně nemocných, takže se odhaduje celkový počet osob, včetně teda dětí, které byly v různých sociálních ústavech asi na 200 000 v Německu. A tady ty plynové pece, kterými byli ti lidé bezprostředně po smrti spalováni, tak se tak osvědčili, že byly po dokončení tohoto procesu demontovány a byly odváženy do Polska, kde byly budovány koncentrační tábory, jako aby tedy nedošlo k nějaké zbytečné ekonomické ztrátě. No a ti lidé, kteří se podíleli na vyvražďování duševně nemocných, se stali velmi vyhledávanými odborníky na masovou likvidaci lidí, takže se pak dobře uplatnili v koncentračních táborech. A tady už vidíme, jaké to přineslo pěkné výsledky. Tady jaká byla úspora, vyčísleno v říšských markách, za všechno se teda dalo ušetřit. No a tady už vidíme pana doktora Brandta před soudem v takzvaném procesu s lékaři. Tento lékař se oběsil, proto se tak divně tváří. Většina z nich utekla nebo se schovávala pod falšovanou identitou, až do 70. let. Jeden výtečník dokonce ve Vídni, který sám osobně vraždil děti injekcemi, tak ještě v 70. letech publikoval vědecké práce jaksi z materiálu odebraného z těch dětí, který zavraždil. Byl usvědčen doktor Gross. Tady vidíme kolektivy pracovníků těchto ústavů. Vidíte, že samozřejmě společná zábava utužuje kolektiv. Pořádali také společné autobusové výlety s pracovníky blízkého koncentračního tábora. To je totiž z toho zámku Hardheim, které věnoval František Josef I. pro péči. A toto je pan Sitr, jedna ze 3 osob, asi z 500, který odmítl se podílet na vyvražďování duševně nemocných. Takže byl ostatní to, jak si přijali jako důležitý společenský úkol a možnost, jak vyniknout jaksi na poli práce pro říši. A pan Sitr byl poslán na východní frontu a podle jeho vzezření je zřejmé, že to přežil, že? Pač to byl mladý. No a v těch místech, kde byla prováděna ta eutanázie, to vyvražďování duševně nemocných, kde byli spalováni tedy,
ti lidé vraždění a spalování, tak ve všech jsou muzea. V bývalém východním Německu jsou 3 a v západním Německu jsou 3. Tak v tom východním Německu jsou častým terčem útoku neonacistů a nepáchne tam ani noha. Jo? Tam, když přijdete do toho památníku, budete tam celý den sami. Kromě toho, kdo vám prodá tu vstupenku. Zatímco v tom západním Německu tam chodí školní jaksi exkurze, kde se o tom hovoří. Jo? Takže je tady určitý rozdíl. Psychoanalýza je také ideologie, i když to někdo pokládá za vědu. Já jsem přesvědčen o tom, že to za vědu nelze pokládat ani omylem. Teorie nemá žádný vědecký charakter, ty hypotézy nejsou přezkoumatelné, buď to jim uvěříte, nebo jim neuvěříte. Ty předpoklady nebyly nikdy doloženy, má teda spekulativní charakter, ale díky osobnosti Sigmunda Freuda a dalších propagátorů se podařilo zvýšit zájem o psychiatrii. On by tedy stejně rostl, ale tímto se ještě zvýšil a to, že i když neexistovaly žádné léky, přesto bylo možno se uživit psychiatrií, tak to je právě zásluhou pana, myslím, v ambulantní praxi, to je zásluhou tedy Freuda a jeho pokračovatelů. Také existovaly mocenské ambice a psychoanalýza ovlivnila vznik takzvané frankfurtské školy, která se snažila spojit psychoanalýzu s marxismem, když to tak hodně zjednoduším, a odtud potom plynou takové ty proudy, které se nyní nazývají neomarxismus nebo kulturní marxismus, které s marxismem nemají nic společného, ale s psychoanalýzou taky ne. Tady sovětská ideologie, docent Horvaj v myslivečkové učebnici psychiatrie uvádí, že ve spravedlivé socialistické společnosti ubývá duševně nemocných, jak již můžeme pozorovat i v Sovětském svazu. Jak nám řekl profesor Dobijáš, my jsme se jim tenkrát smáli. Andrej Sněžněvský byl profesor psychiatrie velmi vlivný, který mimo jiné popsal takzvanou vialotekušu schizofreniu, čili schizofrenii, která probíhá velmi pomalu. Taková schizofrenie skutečně existuje. A nicméně tato diagnóza byla dávána některým jaksi bojovníkům proti režimu, ale jak mě ujistili teda ruští psychiatři vesměs, s kterými jsem o tom hovořil, tak oni ještě rádi tedy pobývali v psychiatrických ústavech, protože tam bylo mnohem lépe než někde jinde. A pak jsem se dozvěděl od profesora Janíka tady na katedře psychiatrie před atestací, že komunismus byl horší než fašismus, což tedy od dlouholetého člena KSČ zní zajímavě, zvláště když tedy víme, jak byli vyvražďováni duševně nemocní v době jaksi fašismu. Tohle je již obrázek z 50. let, je to nemocnice, státní nemocnice ve Spojených státech. No a vidíte, že tam jaksi nevládne ani příliš velké pohodlí, ani nějaká jaksi radost ze života. Napočítali byste tam 38 postelí v tom pokoji. Proč to tak bylo? Bylo to tak proto, jak jsem řekl, že ty prostředky provozní byly seškrtány, vždycky byly seškrtávány hlavně za válek. A jak víte, tak Spojené státy neměly pravidelnou armádu, takže když začali budovat armádu za druhé světové války, tak do toho šly obrovské prostředky, šetřilo se všude, také na té veřejné péči, takže někdy bylo na jednoho ošetřovatele až 200 nemocných. Kdo někdy pracoval v takovém ústavu, tak si umí představit, jak to asi muselo vypadat. No a takže to bylo předmětem velké všeobecné kritiky, zcela oprávněně. No a jak se k tomu stavěli různí lidé, čili byly protesty proti praxi. Ty byly už ale v 19. století taky, ale teď byly samozřejmě výraznější, protože se šířily prostřednictvím médií.
a psychiatrická péče byla označena za totalitní systém. Tady jsou známá jména Michel Foucault, což byl tedy psycholog, ale všeobecně znám jako filozof. V češtině také vyšly tyto jeho 2 knihy a ještě nějaké jiné, který v těch knihách je celá řada nesmyslů, nicméně on byl velmi populární v 50. 60. letech a byl velmi vlivný, čili ty jeho myšlenky se šířily. Byl taky jeden z prvních, kdo zemřel na AIDS, taková zajímavost. Erving Goffman byl kanadský sociolog, který se proslavil zejména knihou Azyl jako totalitní instituce, kde porovnával psychiatrické ústavy s koncentračními tábory. Určitě to nedělal kvůli zvýšení jaksi popularity psychiatrických ústavů, ale kvůli zvýšení popularity sebe sama, že jo, tak byl velmi slavný. A Thomas Szasz byl maďarský psychoanalytik, který chtěl udělat kariéru ve Spojených státech, to se mu nedařilo, ale pak napsal článek o tom, že duševní choroby vlastně neexistují, že to je mýtus. A ten článek se setkal s velkým ohlasem, takže se proslavil a pak od té doby píše knihy, snad ještě žije, mu asi 95. A ještě po 90 se napsal nějakou knihu. Takže se uvádělo, že komunita by mohla být terapeutickým prostředkem, která by mohla jaksi vést ke zlepšení situace, protože ti lidé, kteří žijí v těch velikých ústavech, jsou vytrženi z komunity. To je naprosto pravda, o tom nemůže být nejmenších pochyb. S tím, že se tvrdilo, že ta patogenita, to znamená, že jaksi chorobnost těch ústavů, že ty ústavy jsou zdrojem těch nemocí, že to je naprosto jasné. Nelze ty ústavy reformovat a je nutné je zrušit. Je stojí moc peněz a jenom škodí. No, protože vidíte, 10 let po skončení války už se teda rozhýbala administrativa ve Spojených státech, že byl přijat zákon o výzkumu duševního zdraví, aby se to dalo financovat, takže nejlepší odborníci zjišťovali to, co bylo všeobecně známo, a sice v roce 61 připravili zprávu o příšerném stavu amerických psychiatrických nemocnic, které byly desetiletí zanedbávány, a to zejména za druhé světové války. Takže přišli s výborným nápadem, že by se mohlo zřídit na 50 000 obyvatel jedno léčebné centrum, takové rodinného typu téměř. Kladl se důraz na prevenci. Jo, prevence duševních poruch téměř žádná neexistuje, ale tehdy se věřilo, že jaksi prevencí lze dosáhnout obratu. Chytil se toho Kennedy, že, který, jak víte, v té době byl prezidentem Spojených států. Mimo jiný jeho sestra Rosemary trpěla mentální retardací a psychózu, to je špatně, asi pravděpodobně to psychóza nebyla. Já jsem pak o tom četl jinou knihu, kde to tedy vyvrací. A oni ji teda léčili leukotomii, čili udělali jaksi zásah do mozku, který jaksi doživotně invalidizoval. A právě proto, že teda trpěla závažnou poruchou, od té doby už nemluvila po tom chirurgickém zásahu, tak přežila všechny své sourozence, kteří byli jako politici postupně postříleni a podobně. Takže se dožila asi 90 let v ústavu. Takže samozřejmě ta myšlenka se zalíbila se jak levici, tak pravici, že ústavy třeba rušit, a to je jednoduchý, to se prostě jim seškrtají dotace a oni už se likvidují sami potom, že? Protože se nedají provozovat za málo peněz. A ředitelé nemocnic byli odměňováni za to, kolik zrušili lůžek, že? Čili metoda se najde. A o několik let později již teda bylo konstatováno, že komunitní centra pro mentální zdraví nemají potřebné materiální personální vybavení a zabývají se poradenstvím v předvídatelných životních událostech. Ono v té době byla velmi populární psychoterapie, jak psychoanalytická, tak jiná.
protože lékaři odcházeli do soukromé praxe z těch rušených nemocnic a nechtěli pracovat v komunitních centrech, tak tam najímali psychology, kteří zase nemohli léčit léky, takže používali psychoterapii a samozřejmě léčili ty, které ovlivnit lze psychoterapii. No, v čem byl hlavní zádrhel, že jo? Taková drobnost se stala a sice, že nikdo neřekl, z čeho by se měly financovat ty komunitní centra. Jo? To se prostě vloudí někdy taková chybička. Takže v těch jednotlivých státech si řekli, no když si to federál vymyslel, ať si to zaplatí. Federál si to nezaplatil, takže ty komunitní centra začaly vznikat pod tlakem a v důsledku zoufalé situace v jednotlivých okresech ve Spojených státech a tak je tomu do dneška. Takže v každém okrese je jiná psychiatrická péče podle toho, co si ten okres zaplatí, jaké vybuduje tedy psychiatrické centrum. Takže samozřejmě antipsychiatrie taky není nic nového, ale jak si to selhání psychiatrické péče, nikoli psychiatrie jako vědeckého lékařského aplikovaného oboru, ale selhání péče vedlo tedy k vzniku antipsychiatrie, čehož se chytlo mnoho lidí, kteří chtěli parazitovat na problémech. Ty se najdou vždycky a všude u každého problému, kde se dá jenom trošku parazitovat. Takže tohle vidíte, to existuje i u nás. Občanská komise pro lidská práva, vede to člověk, myslím, že automechanik vzděláním a bojuje proti psychiatrii. Najděte si to na internetu, je toho tam hrozně moc, včetně videí, kde ukazují, jak psychiatři vraždí duševně nemocné. Po desítkách koupil jsem si i knihu, kde vlastně psychiatři způsobili druhou světovou válku. To je vážně míněno. Jo? A celou řadu takových publikací najdete. Čili tady je popření existence duševních poruch, čili Thomas Szasz je velká hvězda antipsychiatrie, který tvrdí, že duševní poruchy neexistují. Psychiatři se snaží ovládnout svět, jo, to si nevymýšlím, to opravdu se dočtete. Zavinili otrokářství, rasovou segregaci, nacistickou eutanázii, vyhlazování židů, spikli se proti demokracii, aby mohli ovládat lidi hlavně pomocí léku. Že? To je vážně míněno, to není legrace. Tak. To je jaksi laická představa o normě v psychiatrii. Tady v muzeu, v psychiatrickém muzeu v Harlemu promítají obrázky různých lidí a tam bliká to app, jako jestli ten člověk je nebo není normální. Snaží se tím naznačit, že prostě existuje plynulý přechod mezi normalitou a nenormalitou, abnormalitou, což samozřejmě u některých poruch je pravda, u mnohých to pravda není, ale je to současně jaksi propagováno, jakože tak se k tomu má přistupovat. Pokud se jedná o budování kapacit, tak je potřeba si uvědomit, že jaksi soukromé zdroje, že se to nevyplácí, protože lidi, kteří jsou schopni jaksi platit, tak aby tedy zaplatili náklady na tu péči, takových lidí je málo. Za Rakouska tady nebyl žádný soukromý ústav, za první republiky byly 2, měli dohromady asi 40 lůžek. Oba byli v Praze. Tak, no a je slabý politický výnos, to znamená, že dnes, na rozdíl od minulosti, nějakou stavbou psychiatrického zařízení nikdo jako sám sebe moc nepodpoří politicky. Jo, je lepší postavit, jak jsem tam napsal, ten pavilon pro horochy, jo? Za 90 milionů. Tak, komunitní péče ve Spojených státech, čili představa o tom, že lidé mají bydlet tedy roztroušeně v komunitě v bytech, což je jaksi problém. Vznikají různé formy, z nich některé jsou užitečné, ale jejich význam a použitelnost je přeceňována a jsou uplatňovány i tam, kde nemohou prostě fungovat. Jo, čili často je tam jaksi dobrý záměr a jaksi nekritické uplatňování toho záměru. Pokud se jedná tedy o rušení psychiatrických ústavů, například tady v Británii,
tak na tom se shodli zcela lejbristi i konzervativci. Jo, že má být odstraněno stigma, mají léčit duševní choroby praktici, hlavně ne psychiatři, chráněné bydlení, domácí služby, potlačení hospitalizací, proti monopolizaci lékařských profesí, to znamená, že tam má být více odborníků jaksi nelékařských, aby bylo vidět, že to není lékařský, že to není zdravotní problém, kontinuita péče, bohatství forem. Samozřejmě, když každý to zařízení vypadá jinak, tak je velmi obtížné vyčíslit, jaké množství prostředků má být na to vyčleněno. To samozřejmě odborní pracovníci tráví stále více času o samotě komunikaci s jinými články toho systému a existují tedy ústavy, které se ničím neliší od těch původních blázinců, akorát, že jsou přejmenovány, takže to vypadá, že došlo k nějaké reformě, protože ti nemocní jsou stále stejní jako před 100 lety a mají podobné jaksi potřeby a podobné nároky. Také dochází k privatizaci, což ten systém prodražuje samozřejmě, protože z toho musí být nějaký zisk. Boj za občanská práva se jaksi hodně podílí na tomto stavu, kdy zakladatelé amerického boje za občanská práva duševně nemocných tvrdili, že psychiatrické ústavy jsou místa, kde jsou nemocní, stanou nemocnějšími a zdraví zešílí. Oni sami tedy se nikdy péči o duševně nemocné nevěnovali. Propagace zákona o duševním zdraví, jehož smyslem bylo co nejvíce omezit možnost teda léčení duševně nemocných. Nedobrovolné hospitalizace jsou neslučitelné s principy svobodné společnosti. A tohle to je obrázek ilustrace z diplomové práce o ekonomice péče o duševně nemocné. To je obor, který existuje v Británii, ve Spojených státech, možná i jinde v Německu, kdy tady ten mladý snaživý úředník říká těm ostatním, že má výborný nápad, jak ušetřit peníze, že z těch státních psychiatrických nemocnic ty pacienty dáme do vězení, do útulků pro bezdomovce, soukromých nemocnic, ošetřovacích domů a do popelnic. A toto je útulek pro bezdomovce ve Washingtonu na lehkoatletickém stadionu. Jo. Pokud budete slyšet hlasy, že vás pronásledují, tak si asi na tohle lůžko nelehnete, že jo. No a tady, aby bylo jasně řečeno, souběžně tedy s těmi projekty sociálními také probíhal proces rozvoje psychofarmak. Rozvoje psychofarmakologické péče, takže jeden kolega ten pokles lůžek vykládá tak, že je to v důsledku rozvoje psychofarmakologické péče a má částečně pravdu, nicméně to rušení těch lůžek nastalo ještě předtím, než se psychofarmaka rozšířila. Jo. Takže ty důvody byly původně zcela jiné a ta psychofarmaka umožnila rychlejší likvidaci lůžek. Nicméně těch lůžek ubylo, což by bylo jistě správné, ale jaksi ten úbytek byl velmi přehnaný. Takže důsledkem toho bylo, že ti, kteří potom, když už neměli peníze na léky nebo v důsledku choroby nevyhledávali lékaře, tak už se neměli kam vrátit, protože nebylo kam. Že? Čili počet lůžek klesal a v Kalifornii byl přijat Lauterman-Petryšotův zákon, který téměř znemožnil nedobrovolnou hospitalizaci. A ten Lauterman byl tedy konzervativní politik, Petris byl levičák, Šot se k tomu připodepsal a oni dva se jaksi dohodli na tom, že je potřeba rušit psychiatrické ústavy, že to je nejlepší cesta jaksi rozvoje v demokratické společnosti. Což vedlo k tomu, že ti lidé, kteří zůstali na ulici a trpěli duševními poruchami,
tak se dostávali do vězení. Jo, tak jako v době, kdy působila paní Dix, čili podle údajů, co mám, nejnovějších z roku 2009, tak ve Spojených státech je ve vězeních 220 000 osob trpících psychózou, jo? Ne jakoukoliv tady duševní poruchou, ale onemocněním z okruhu schizofrenie, jo? Případně manie, jak tam uvádějí. A asi 180 000 osob s těmito diagnózami jsou bezdomovci. Jo, ve všech vyspělých zemích západního kulturního okruhu ve městech mezi bezdomovci bývá zhruba 1/3 osob trpících psychózou. Takže máme-li v Praze 6 000 bezdomovců oficiálně, tak 2 000 z nich tedy trpí psychózou. Jo, my tady máme psychotických nemocných v našem ústavu asi 350, na klinice jich mají asi 30, asi 450 jich v ústavech sociální péče, čili daleko více než ve všech ústavech dohromady tedy chodí po pražských ulicích. Jenom tak pro představu. Ale u nás to nebylo tedy rušením lůžek, ale prostě jinými důvody. Takže se sami duševně nemocní chtějí dostat do vězení, neboť tam mají jídlo, dostanou tam léky. V dobře organizovaných vězeních ve Spojených státech jsou odděleni od těch kriminálních, od těch běžných kriminálních recidivistů, takže netrpí tolik z jejich strany. Policejní úředník konstatoval, byl podvyživený, pokrytý špinavým škraloupem, krvácel z rány, potkáváte lidi, kteří halucinují, jsou špinaví, nejedli několik dní, potřebují střechu nad hlavou, jídlo, léky, tak je uvězníme, je to krizová intervence. Jo, tady vidíte, že v těch starých státních nemocnicích byly postele a jaksi v těch útulcích pro bezdomovce jsou matrace na zemi. Že jo? Samozřejmě to jsou staré obrázky, od té doby se to trochu změnilo. Tohle vynechám, to je takový humor, spíše černý, že jo, ze Spojených států o financování. Jo. Tady říká té sekretářce, aby vyhodila 50% těch peněz z okna, že to je prostě takový, že to takhle je efektivně financováno péče o duševní zdraví. Existuje taková představa teoretická, že duševní nemoci jsou vlastně, vznikají v důsledku působení společnosti z nepřijetí těch osob, které jsou označeny, nálepkovány jako duševně nemocné, že to je tedy výsledek tedy práce psychiatrů, ta nemoc. To vynechám, protože už tak mluvím dlouho. Takže když si zadáte na internet, zkuste si to, když si zadáte do vyhledavače největší psychiatrické nemocnice ve Spojených státech, tak se vám tam objeví největší vězení ve Spojených státech, jo, kde teda ti duševně nemocní tvoří kolem 15-20% osazenstva. Dnes už ve Spojených státech je 2,5 milionu lidí ve vězení. A tohle to je takové zařízení z Belgie pro osoby, které páchají trestnou činnost a současně trpí duševní poruchou. Vidíte, že příbory z umělé hmoty, nádobě z umělé hmoty, tady stoly, lavice jsou přibetonovány do podlahy, aby se nikomu nemohlo celkem nic stát. Jo. Tohle je izolační místnost. Jo, tohle to je nemocnice pro zvláště nebezpečné duševně nemocné. A aby to byla hodně velká legrace, tak je to v té nemocnici, kde za druhé světové války je vyvražďovali, jo? Tak teď tam mají takovýhle hezký zařízení pro ty nebezpečné. Tohle to už neexistuje, to jsem vyfotil v roce 2007, teď už to bylo přebudováno na luxusní moderní vězeňské zařízení v rámci psychiatrické nemocnice.
jaksi používané pro osoby s duševními poruchami. Čili ta deinstitucionalizace, neadekvátní léčba vedou k bezdomovectví, ta vede k sociální degradaci, přidává se závislost na alkoholu, další degradace, trestná činnost. Neadekvátní reinstitucionalizace, to znamená, že se dostávají do jiných ústavů než do náležitých. To vynechám. Tento autor napsal knihu o jaksi nebezpečných šílencích v uvozovkách. Je to významný americký psychiatr. Tady jsou rizikové faktory. Osoby s duševními poruchami většinou nejsou nebezpečné. V naprosté většině nejsou nebezpečné. Je nebezpečně asi 1% nemocných psychózami zhruba. Jo, ale pokud tedy psychózami trpí 100 000 lidí v České republice, tak to 1% je 1000 lidí. Že? To se není tak úplně málo, abychom se dostali do nějakých představ. Rizikové faktory, mužské pohlaví, muži jsou agresivnější, ženy jsou čím dál agresivnější a daleko častěji jsou pacifikovány pro agresivní jednání v Německu, v Belgii, jak jsem zjistil. No ale to jejich agrese nebývá tak nebezpečná jako u mužů. Snadná dostupnost zbraní, že jo, ve Spojených státech, kult násilí ve společnosti, nedosáhnou na lékařskou péči, sami se necítí nemocní, mají halucinace, které jim něco rozkazují a bludy, že mají mimořádnou moc. A navíc jsou závislí na návykových látkách a už se někdy dopustili agresivního jednání. Takže když se tam jaksi sejde víc těchto faktorů, tak to riziko je značné. Jo, čili tak pro zajímavost. Nicméně třeba ta paní, která vraždila ve Žďáru nad Sázavou, tak nebyla ani mužského pohlaví, ani neměla zvlášť dostupné zbraně, jo, protože nůž si sežene každý. Kult násilí ve společnosti zatím u nás se moc neprosadil, ale nebyla si vědoma toho, že je nemocná. Byla mimo lékařskou péči, protože se jí vyhýbala, ne protože by se jí nedostávalo. A nebyla závislá, myslím, pokud vím, na návykových látkách, ale měla imperativní halucinace. Někdy prostě je těch předpokladů jenom část. Tak, tohle to vynechám. Jo, tady jenom takový případ známý ze Spojených států. Muž, který byl usvědčen z 10 vražd, to byl propuštěn z psychiatrie, přestože bylo výslovně konstatováno v propouštěcí zprávě, že je nebezpečný a antipsychotika vedla u něj ke zlepšení. Jo? A soudce nebo porodce u soudu sformuloval otázku, jestli ten člověk je odpovědný za to, že státní úředníci sformulovali šílený zákon, který zabránil jeho léčení. Tak, tady důležité jsou ceny, protože péče v psychiatrické nemocnici 607 z roku 2009 ceny, jo. $607, ve vězení 85, to je okresní vězení $64, ve veřejném útulku $38, že jo. Čili ty důvody, proč ti lidé nejsou v psychiatrických ústavech, jsou ekonomické. Z důvodu úspor a vlastně ta péče ve vězení je jistou formou sociální péče doprovázené léčením. Ve Spojených státech to vědí všichni, že to tak je. Čili dochází k reinstitucionalizaci, ti lidé se dostávají do jiných zařízení, což je, někdy ta zařízení jsou vhodná, někdy jsou nevhodná. V Maďarsku zavřeli v Budapešti největší psychiatrický ústav, který měl 1000 pacientů a našli vhodné umístění pouze pro 120 z nich. Byl to ústav Akademie věd, kde se mimo jiné prováděla vědecká práce a byl mimořádně moderně vybaven a na velmi vysoké úrovni v celosvětovém měřítku. Tak. A ještě východiska úřadu ombudsmana, tak jak jsem je poznal. Zabýváme se právními otázkami, nepotřebujeme žádné medicínské znalosti. A i kdyby máme odborného poradce, neřekneme, kdo to je. Vycházíme z mezinárodních úmluv, které mají přednost před českými zákony. Úmluvy jsou sice formulovány vágně, obecně, ale my víme nejlépe, jak je to správné je vykládat a na jejich výkladu trváme. Čili
Já vám děkuji za pozornost. Má někdo nějaké otázky? Myslím, že jste během výkladu zapomněli. Prosím. Můžu se jenom zeptat na ten zdroj toho, že 1/3 zhruba To vím z literatury, protože je to sledováno zejména ve Spojených státech, ale četl jsem práce také z Nizozemí a z Německa. Jo, literatury je o tom hodně. Když se podíváte na internet, tak to tam najdete. V Praze to nikdo nestudoval, v České republice. Naopak v těch studiích o bezdomovcích se dočtete, četl jsem 3, jednu jsem dělal oponenturu, dočtete se krásnou tezi, že život na ulici je tak těžký, že ani není divu, že někdo z toho onemocní. Jo, čili úplně jaksi obrácený vztah příčinnosti. No, prosím. Já jsem viděl statistiku sebevražednosti a takovou ty pořezání, v rámci těch pokusů o sebevražednosti. No, oni se evidovali jaksi dokonané případy, evidovali si sebevražedné pokusy také, ale řekl bych poměrně laxně, ty dotazníky byly dlouhé a tuším asi 6 let už se tím vůbec nikdo nezabývá, jo? Čili teď už neexistují přesné doklady, jak to vlastně s tou sebevražedností u nás je. Ústav statistiky a informatiky ve zdravotnictví už ty ročenky o sebevražednosti nevydává. Asi 6 let. Čím méně toho víme, tím lépe, že jo. Tak, má někdo nějakou otázku ještě? Jestliže tomu tak není, já vám děkuji za pozornost.